Servus a vítejte. Myslíte si, že mý řízení je bombový? Ha! Tak to jste ještě neviděli Sergea Morella. Ten, když sedne do auta, to je teprv bomba. Nebo spíš, to bude teprv bomba. Jdeme se podívat, jak řídí Sergio Morello. Takže, Parchant, já si myslím, jestli teda si to správně pamatuju, tak ten bastard, kurva, co se děje do píči? Dobrý, klidu. Jo, to bude, to by šlo, takže. Já si myslím, že ten Parchant pošle do toho auta, kur... No tak, dobrý, už jsem to uklidnil. Tak, já si myslím, že ten Parchant, teda doufám, že ne, vole, protože toho Parchanta chci mít z krku co nejdřív. Já totiž... Tyve, doufám, že... Tyve, co to je? Ty nemáš tlumiče nebo co? No nic, to je tvoje věc, vole. Tyve, kde to zase? Hej, kde seš už? Kde bydlí? Hej, tyvo, ten kreten bydlí úplně na opačné straně města, ty vole, mě to fakt nebaví. A tady jezdit, ty vole, já prostě nechci jezdit tak magor, vole, tady, já chci prostě, uhni, já chci prostě vidět, jaká to bude bomba, až Sergio Morello začne řídit, vole, a ne, to prdele, jedu, člověk si tak jako jede v klídku, nerušeně, a najednou se před ním objeví sloup. To bych se vážně posral. No, nevadí. To nevadí. Nějak to zvládne. Tyva, to bude zase jízda, tyva. To než se tam dohrabu, tyva, tak je půlka epizody v hajzlu. Ale... Bohužel... Jo, už to vidím na mapě. Takže nemám s tím problém. Nemáme s tím problém. Támhle. Moment, já se budu muset... Do psí prdele, vy kur... Dobrý, v klidu. Uklidni to. Tak, v klídku. Dej to pod 40. Do psí díry. Hej, já jsem... To je kokot, vole. To je zasranej policista. No nic. OK. Hele, jako žádný takový... Hej, ty kreténe, vole. Ale já spěchám, sorry, kámo. Uhni. Tyve, to jsou kreténi, vole, do prd... Hej, vyču! Ty kret... No, super, díky, debile, vole! Tohle auto je čerstvě vyleštěný! Držubu. V klidu. Já to zvládnu. I když asi dávat bombu do auta, ty vole, když mě honí policajti... To nebude zrovna... Ty kreténe! Ty to je čurák, to je fakt čurák. Jo, super, ty vole, alarmová... Jo, paráda, vole. Mně to nevadí. Já si tady projedu na procházku, proč ne, vole? Tak, pojďte, já se vzdávám, já na to seru. Přesně tak, vy kreténi, jděte do prdele. To je čurák! Ty pičo! Za prvý teda, ty vole, nechápu, jak mohl, ty vole, takovouhle rychlostí věc do toho kopce. A za druhý, ty vole, takhle se chová policaj, ty čuráku! Do píči! Já jsem nic neudělal, jenom jsem jel rychle, vole! Chceš mě, ty kreténe, zabít, vole! Kdybych přijel, ty vole, kdybych jel po chodníku, vole! A zabíjel, vole, na potkání, vole, každýho chodce, ty čuráku, vole! Tak do mě klidně napal, vole, debile, vole! Ale takhle, ty vole, já jsem jenom překročil... Hej, ty ču... To je jako... Hej, vole, jak můžeš... Hej, ty jsi naprostej čurák, ty jsi fakt naprostej... Já vás asi zabiju, vy kreténi, vole! Co je na to? Ty vole, tohle zase... Do píči, ty vole, už mě to nebaví, už mě to fakt sere, vole. Jo, jde... Hej, ty vole, co to je za akceleraci, ty vole, co to máte za káry, vy kreténi, vole? Naprostý čurác. Hej, to je naprosto... Hele, čuráci, asi se na vás vyseru. Počkat, tohle doufám. Jo, dobrý.
Ty vole, pojď! Hej, vy jste mi rozmrdali káru, vole! Já ji budu chtít zaplatit, vy čuráci, OK? Seru na vás, debilové, vole. Seru na vás, debilové. Do prdele, ty vole, to já jsem kokot. No nic, jdi do hajzlu, vole! Jdi do prd... Hej, jdi do hajzlu, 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 vypadni! Odhoďte zbraň! Naserte si, čuráci, ne, neuvidíte mě na kolenou, neuvidíte mě na kolenou, kreténi. OK. Jo, tak když ty vole... Ty vole, to jsou agresivní zmrdi. No nic! Ty vole, zas budu muset do psí prdele, vole, zas tu skurvenou dálku, ty vole, projet. Do píči. No nic. Když jsem... Super, vynikající, vole. Já nepojedu jak kretén, vole. OK, seru na to, vole. Vezmem to. Vezmem to tady parkem. Překročení rychlosti. A to, že jedu v parku, vás nezajímá? Uni. Tu! Tam jsem nechtěl. Já jsem chtěl dolů do podzemí, teda do mostu, pod most. Tunelem. Dobrý, hele kámo, jestli mě doženeš, ty vole, tamhle jsou poldové. Dobrý, rychle. Tak, necháme to chvilku uklidnit, protože já fakt nemám náladu na to, tady se honit s policajtama, ty vole. Ani kurva hovno. Takže trošku obezřetnosti to bude chtít, přesně tak. Zpomalíme. Není to zpomalení záměrný. Teda je to zpomalený záměrný, není to tím, že jedu do kopce. Tak, super. Tyve, to nezatáčí vůbec do... OK, tak. Teď už by to snad mohlo vyjít. Já teda se... Já se omlouvám, i když... Omlouvat se... Myslím si, že každej, kdo hrál Mafii, nebo, OK, skoro každý, no možná 80, no možná spíš tak pade na pade, že každý prostě sral na nějaký posraný omezení rychlostní. No, super! Hej, kde jsi? Ty vole, zase nějaký pomrdaný ty vole, policajt, který má v očích, ty čurák! Hej, to je kokot. Uni, já to nechtěl udělat! Promiň, kámo, jsi v pohodě? Budeš v pohodě, jo dobrý, je v pohodě. Já za to nemůžu, hej ty vole, já jedu. Hej ty kreténe, protože tam mám pouta, vole. A kurva, nic, dobrý. Ty vole, tak tohle ty vole jsou slepí. Hej ty vole, některý mají vole v oku radar, teda radar. Jo, rychlostní radar, vole, kreténi, že prostě vidí. Stačí jenom, když jdou po ulici, podívej se na mý auto a řeknou: ty vole, ten jde 43 mil za hodinu, tak toho musíme sejmout, nebo toho musíme dostat, protože porušuje zákony. Ale ty vole, že po mně pátraj, ty vole, vy jste naprostý, jděte do prdele už s těma skurvenýma pokutama, ty vole, kdyby to... Liču. Ne, prostě tak to chodí. Ty vole, já jsem tady Big Mafián, vole, do... Big Mafiano, vole! No, tak... Ty kreténe, vole, co blbneš, ty vole, tady do prdele? Dobrý. Já jsem tady Big Mafiano, vole, ale... Největší mafiánská, nebo možná jedna ze dvou největších, nevím, to se prostě pořád hádají, ty vole, jestli to je Morello, nebo... Do prdele, jestli to je Morello, nebo Salieri, vole, největší, ale to je jedno. Ale prostě jsem v jedný z největších mafiánských organizací. Ale pořád, prostě pořád... To bude ono. Tak se na to podíváme. Oh, moment. Vystup. Ale pořád prostě mě budou srát poldové, vole, kreténský. Má stejnou káru. Hej, vole, jak tam mám dát tu... Hej, co tu tam děláš, ty hajzle? Nic. Ty čuráku! Hej, vole, kde je nějaký poldo? Ty píčo, vole, vyčů... OK, super. Super. SUPER, vole! Píči, kurva, fix him, fagot! Uhni, vole, kreténe!
Co se sem vůbec sereš, ty ču... Když jedu já, vole, do píči. Hej, tohle to mi fakt začíná mi to srát, ty vole. Já vím, že jsem měl jenom dva pokusy, vole, a... OK. Ty uhni, vole, debile. Hej, ty jsi dement, vole. Ty jsi naprostej dement, vole. Samozřejmě, že jsem se teďko kouknul do zpětného zrcátka a mluvil jsem k sám sobě. Sám k sobě, OK? Nenadával jsem tomu, který jel samozřejmě podle předpisů ve svém pruhu. Nadával jsem sobě, OK? Takže nemusíte se bát, že bych byl vždycky bych viděl chybu těch druhých. I když... Tyjo, ten měl pěknou káru. No nic, seru na to, já mám tady svoji oranžovou... Nějakou, nevím, jak se to vůbec jmenuje, TFU, prostě budem tomu říkat kára. Do psí prdele, vole, kurva, fix, ty vole. Hej, já ho štry. Hej, ty vole, kdo tady vymýšlel fyziku? Já jsem ho jenom štrychnul. Ale naštěstí, jo, dobrý. Naštěstí... Ono to nejde. Já jsem si zase rozmrdal káru. Už zase jsem si... Já se fakt poseru z tohohle toho. Hej, jak mám udělat teda... Moment. Máme teda... Uhni, vole, si myslíš, že když jsi taxikář, vole, že můžeš cokoliv. Já jsem teda jako taxikář mohl cokoliv, samozřejmě, jo, protože jsem to byl já. Ale... Ne každý taxikář může cokoliv. Tak, ale teďko si musíme promyslet... Do prd... Ty vole, to je v prdeli, vole. Hej, já jedu do kopce a mě se kouří z auta. To asi není normální, že jo? No nic. Super, ty vole. Super. Fakt, že jo? Takhle fakt řídí borec. Já se za tohle fakt omlouvám, ale prostě... Nepřeje mi v týhle misi štěstí. Holf prostě štěstí má ten bastard, který už měl být dávno mrtvej! Pardon, já jsem holf prostě jenom... Mám toho spoustu. Doma Sára brečí, že nemám zabíjet. A Salieri mě nutí, abych zabíjel. No tak kurva do prdele, co mám dělat, vole, já potřebuji prachy, ty mi dává Morello. Do prdele, jaký Morello? Salieri. A co mám dělat? Sáro, tak jo, přestěhujeme se do bytečku 1+0 a budem si žít jako králové. Já si zase najdu práci jako taxikář, samozřejmě nikde nevezmou, protože znají, ví moji temnou minulost, takže jsme v pajzlu, takže pracovat budu možná tak jako uklízeč na hajzlu někde v nějakém bordelu, i když to asi ani takhle by to ne... No, ne v bordelu. Nějaký špinavý, hnusný továrně, která je před zbouráním. Jo, přesně tak. No, nevadí. Zjistíme. To bude ono. Tak se na to podíváme. Tak. Teď teda neudělám žádnou píčovinu. Tak, kámo. Hele. Počkat. Co takhle? Uvidí mě? Neuvidí. Haha, blbec. No nic, co kdybych to udělal takhle? Ty čuráku! Tun a brokovnici kokot! Super! Hej, co je? To si děláte prdel, ty píčovole. Moment! Už to mám? No, ty vole, že tady to budu zase jezdit.
Do píči, ty vole, já pojedu zase kokot, ty vole, tady tu trasu 80 tisíckrát, ty vole, než se to pos... Do píči, no nic. Škoda, ty vole, teď by se mi fakt hodilo... Teď by se mi fakt hodilo, kdybych si svoje videa editoval, ty vole, píči. Jo, jenže rozhodl jsem se po spoustě a spoustě, nevím, jak to říct, analýz, to je ono, to je to správné slovo. Spoustě a spoustě analýz jsem se rozhodl, že editovat videa, to je... to dělá každej. Jo, prostě tam není ta autenticita. Autenticita. OK? Já bych tady samozřejmě mohl vystříhnout do klidu. Já bych tady samozřejmě mohl vystříhnout těch 30 následujících jízd, který pojedu. A říct, tak už jsem to konečně udělal. Měl jsem těch jízd jenom dvě, ještě byly navíc, takže nebylo to nic tak hroznýho. Pardon. Jenže, to já prostě dělat nechci, OK? Já chci mít ve svých videích autenticitu. Proto žádnou smrt, kterou, OK, pokud, videa neupravuju, ale ne vždycky vydám všechno, co natočím. Do prdele, vy jste kreténi, ty vole, jděte do píči, vole, na seru, vole, čuráci, OK. Zastavíme. Tak, pojď zastav. A blbečku. Já jsem si vzpomněl, neujíždím policajtům, já jsem si vzpomněl, že jsem doma nechal zapnutou žehličku, takže naserte si. Aha, už tam jsou pouta. Super, super, ale víte, co je na tom všem nejlepší? Že už můžu jet, jak chci. Rychlost, nerychlost. Ty čuráku! No nic, sorry kámo. Pokud jsi to přežil, gratuluju ti, seš jeden z milionů, který dokáže přežít takovouhle bouračku. Ty čuráku! No super, ty vole, do píči, kreténi. OK, ty vole, tak já to neudělám. A co kdybych moment? Uň, ty piču si, vole, zajeb... Hej, ty kreténe, ne... Ty jsi čurák, jdi do prdele, ty vole, tam jsou civilisti, vole! OK, jste spokojený, vole, kreténi. No a co, vole, si myslíš, že budu poslouchat, vole, když mě chceš zabít, kreténe? Uí, OK, tak to nebylo tak jako na to, abych udělal uí, ale to nevadí, to nevadí. Hele, policajti už se zdejchli, někam jsou v prdeli, samozřejmě, do prd... To je ono, rychle, pryč! Mis, ty vole, tady to nemizí, vole, vůbec, do píči. Hej, ty kretene! Do píči, to je čurák. Hej, ty čurák, hej, já tě zabiju. Mrdám na tebe, vole, mrdám na tebe. Zkusíme to. Tak pojď. Pojď. Hej, ty, po mně nebude nikdo beztrestně střílet, kretene. Do prd! Tak si zahrajem na GTAčko. Já nemám bouchačku, teda náboje. Do prdele. Hej, víte co, kreténi? Já se vás nebojím. Hej ty, kolik toho vydržíš? Ty vole, kolik jsem do toho... Pičovaku! Do prdele, vole! V klidu. To ne. Ty vole, už jsem se lekl, že mi to krachlo. No nic, takže. Já už se toho tady posaru! A přesně to je to, o čem jsem mluvil, kurva, do prdele, ty pičo! Protože tohle to, ty vole, byste v životě neviděli, kdybych to vystříhal. Tady to na můj... Dopít! Hej, kreténi, vole, zasraný, můžete říct, ty vole, někde v... Někde, ty vole, běžte na svůj, ty vole, dětský hřišťátko, sportovní, silniční, vole, do prdele. A neserte se tady k Klápkovi, který má práci, vole, OK, díky, vole. Prdele, vole. A jak to, ještě, ty vole, mě sere tam ten čurák, ty vole, který, ty vole, vidí všechno, vole. Já jsem se schválně skrčil, ty vole, aby mě neviděl, ale on mě i přes to auto uvidí, vole, tak jako kurva do prdele, co mám dělat, ty vole. Já ho budu muset... A nebo ho sejmu prostě. Nebo ho prostě sejmu. Uhni, vole. O, do prdele, to není dobrý nápad. Vy jste naprostý čuráci, víte to, vole, kreténi. Jděte do prdele, vole. Hej, ty vole, mě už to fakt...
Nic, vole, naserte si. Hej, do piči, jak to, že jedou rychleji, než já, vole. Piču, vole, kolik máte tu? Uhni, pičo, vole, dobrý. Sejmi. Hej, do prdele mě. Nasrat, vole. Já jsem v pohodě. Ale já jsem nechtěl. Jo, tak pojedem. Jasný. Ty čuráku. Jasný, jeďte si. Hej, debile, vole, jeď do pi. Hej, ty jsi kretén. Ty jsi naprosto kretén, vole. Ty jsi naprostej kretén. No nic, ale budem to muset, budem jim muset ukázat školu, autoškolu O'Briena, Briana O'Connora. To si píš, vole, budeš čumět, vole, jak se řídí, kreténe. Všichni policisté, super, díky, uhni, vole, to je pičus, já tě nezabil, ne, nezabil jsem ho, hele, kreténi, vole, neměli byste jezdit, měli byste jít příkladem, uhněte! Uhni! Uhni! Hej, tyvo, tohle není dobrý nápad. Do prdele. Uhni! Tyvo, tady nic není! No, tak se otočíme. Uhněte! Uhni! Dobrý, super. Naštěstí, hele, tahle telefonní budka je tady na hovno. Jo, jako starosta, mluvil jsem s panem starostou, říkal, že je na hovno. Do pi... Hej, vy jste kreténi! Vy jste zamrdaný policejní! Skurvisejní! Do piči, ty vole! Hej, jděte do prdele, vole, já chci prostě jenom nainstalovat bombu jednomu čurákovi do auta, aby vylít do vzduchu, vole. No to fakt stále, vole, do píče. Hej, tohle asi nedám. No nic, budku jsme rozmrdali. Super. Co to bylo? Hej, vy po mně střílíte, nebo co, vy kreténi? Ty vole, proč to nejde, ty vole, proč to kurva do prdele nejde, vole? Ale víte co, kreténi. Hej, teď brzdím, vy čuráci, ty vole, vy jste naprostý idioti, vole. Hej, do prd... Super, naserte si, pičusové. Tak. A teď je moje chvíle. Teď přišla moje chvíle. Najít nějaký skrytý místečko. To je ono. Jenže tamhle se vynoří policajt. Do prdele, to jsem nechtěl zrovna... Hej, jak mohl ten čurák vidět, že zatáčím do prdele, když byl někde v hajzlu, kurva! Jdi do píči, kundo! Hej, vole, už mi to sere. Já to dám... To ne, vole, tohle ne. Zase jste mi rozmrdali auto, čuráci, ty vole. Dobrý, jděte do hajzlu. Super, někde tam zastavili. Já jsem naprostej čurák. No nic. Tak jedem, ale jeď! Ty vole, to je kára, vole. Oni mi fakt policejní čuráci zničili káru, ty vole, tamhle se mi točí kolo, ty vole, jak by se točit nemělo. Uhni, vole. No, super, ty vole. Jo, tak to je v prdeli. Aha. Ty vole. Tříkolku, tu jsem si vždycky přál, ale ty vole, nejede. Nejede to. Do píči, vole, mrdám to, vole. Znova, poslední pokus, ty vole. Nebudu tady, vole. Jak čurák, ty vole, jezdit do kolečka, do kola, vole. To prostě ne, vole. A nepojedu jak píčus, vole, 40, ty vole. Když to je omezení, vole, mě to nezajímá. Píči, vole, já spěchám, ne, asi kreténi, vole. No nic. Je potřeba... trošku se uklidnit. Je potřeba se uklidnit. Vzít to teda jinou cestou. Takovou klidnější, tady je víc zeleně, víc stromečků. Míň policajtů, doufám. A teď už vážně to začít brát seriózně. Opravdu seriózně. Takže. To je v prdeli, vole, já jsem zapomněl. Ne, vezmem to tím. Hej, vy jste naprostý čuráci, ty vole, kde se po každý vyjeví ču. Vy jste dementi, ty vole, já na vás seru, vole, kreténi, vole, já prostě jedu, vole, do píči. Jebat, vole, naserte si. Hej, ty vole, já se tady budu já tady budu, ty vole, jezdit s policajtama, ty vole, čurák, tam a zpátky, ty vole. 80krát to pojedu, vole. Nebo ne, 1000krát to pojedu, proč ne, vole, mě to nesere, vole, že jo, do píči, vole. Já jsem naprosto klidnej, vole, úplně v pohodě jsem z toho, vole, do píči. Kurva, fix, himmel, fagot. Uhni, debile, vole, takhle si nemůžeš přejíždět přes silnici, ty debile. Teda přejíždět, přecházet, vole, dementé, vole. Uhni, ty jsi čurák.
Hej, že bys dal třeba blinker, ty kreténe! Do píči! Hej, tady je band, ty vole, normálně... OK, nikdy nechci do Chicaga. A když už bych chtěl do Chicaga... A do píči. Když už bych chtěl teda do Chicaga, tak s jednou jedinou podmínkou, že bych všude chodil pěšky. A chodil bych tam jak čurák. Do prd. Tyvo, já to věděl. Dobrý, ale už klesá mostík, už klesá. Super. A teď nebo nikdy. Geronimo! Uuu! Pičo, tak takhle se, vole, utíká policajtům. Uhněte, moment. Hele, unikámo, unikámo! Debile, uni! Dobrý, tak. Já to potřebuji nějak, ale s nějakým způsobem uložit. OK, vydrž. Vydržte tady, nebo vydržíme tady. Tady se ale stejně nedostanu někam do prd. Dobrý, nevadí. Nevadí, já si tady obtočím, obkroužím pěkně, pátrání zmizí. Pátrání zmizí. Za chvilku jsem na tom místě, kde mám bejt, ale já bych to potřeboval uložit třeba, vole. Dobrý, vezmem tady potravičce. Nasrat, tak, super. Já teda doufám, že ty policajti nebudou tady oxidovat, že vyjíždím z parku nějakýho, i když park je nesere, vole, když jedu přes 40 parkem, tak je to sere. No nic. Tak, já se teda... OK, hele, konec srandiček, konec nahánění. Jak jsem řekl, chce to prostě trošku serióznosti, trošku vážnosti, protože do téhle doby jsem tak jenom blbnul. OK? Ano, bylo to schválně, blbnul jsem si tady sám. Jo, prostě jsem si řekl, proč to tyhle zrychlovat, proč se prostě s tím srát takhle, proč to třeba nenatáhnout? Ty jsi dement, vole, do píči, to je kokot. Hej, ty vole, já tady to, ale tohle, hej, za tohle normálně, ty vole, kdybych, ty vole, ve skutečnosti bych mu normálně rozkopal držku, normálně bych vylez, vytáhl z toho auta, vole, jako v GTAčku, vole, a normálně bych mu tam rozkopal držku za to, co udělal, ty vole, protože tohle to, vole, prostě... To bude ono, tak se na to podíváme. Tak. OK, s jízdou jsem skončil, jo? Tak, já potřebuju tamhle s tím pokecat. Hele, kámo, tak bych ho potřeboval nějakým způsobem. Hej, kreténe, nechceš ty třeba jít na... Jo, počkat, tady si zavoláme. Jasný, zavoláme. Prdele, vole. Já nevím, jestli ho mám sejmout, nebo... Uhni, vole, tak, já si jdu tady do... To píči, vole, tak nemůžu. Hej, kreténe, moment! Mám nápad. Colt? Je ten na hovno, Ty vole, jak já to udělám, kurva, do prdele. Stačilo počkat. Ty pičo, já jsem čurák. No nic. Jo, on si dal, vole, on si dal jenom cigárko. To je čurák. A já ještě větší. Dobrý, na srsi, kreténe. Co teď? A kurva. Hej, podívej se tam. Nedělej to! To ne, hej! Hej, stop! Kurva, stop! Do prdele. Tahle holka musí být pěkně nažavená. Ta jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. Já nevím, asi ho pučil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Toho chlapa musíme dostat, i když se zdá, že nám štěstí moc nepřeje. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Sergio se schází v downtownu na parkovišti u restaurace Rainbow Garden se svými bookmakery. Přijedete tam,
Pauli vystoupí a odělá toho chlapa ze samopalu. Ty budeš jenom řídit, Tome. Teď toho grázla dostanu, pane, to vám slibuju. Sklapne ani nebude vědět jak. No tak jen do toho, hoši. A dělejte, ať tam Serža ještě zastihnete. OK. Jdeme zase na druhou stranu. Do prdele! No, naštěstí. Naštěstí to teda není časově omezený. Jak jsem si myslel na začátku, když řekl dělejte, aby jste ho tam zastihli. Ale bohužel tenhle ten parchant má víc štěstí, ale tak to tak většinou v životě bývá, že ten největší čurák má to největší štěstí. No nic, tentokrát se na něj štěstí vy... Co to je zase za... Do prdele, vole! Začni klesat, vole, začni! Ty vole, to nebudu objíždět přece, vole, zase ne. Dělej! No tak! Už klesá, super, ale já nejsem dostatečně rozjetej. Koho to kurva sere? Do prdele! Ty vole, to není dobrý! Ty pičo, co to je za káru? Hej, to není možný! No, super, konečně, vole. Ty vole, to jsem si vzal zase auták, ty vole, nebo to si jo... Ty vole, tam byly poldové. Ty vole, ještě, že netrestají tohleto, ty vole, kreténi. No nic. Tak, tohleto vybral... Ty vole, Paulí, ty vole, proč jsi vybral takovouhle posranou káru, ty vole? Moment, dobrý, tak. Jak říkám, ten největší parchant mívá vždycky to největší štěstí, vole. Já to vím sám na sobě. Ne, že bych byl ten největší parchant, ale já nemám štěstí ani za mák, protože... Viděli jste to sami. Pokaždý! Jak jsem řekl, vole, do píči! Nemám štěstí ani za mák, vole. Pokaždý! Jenom přes, ty míli přes 40, vole, přes povolenou rychlost, vole. A všechno, naprosto všechno je úplně v prdeli, vole. Teda ne úplně všechno, ale prostě naprosto všechno. On se zvedá. Do prdele, kurva, fix, ty pič. No nic. Ale to je fuk. To bych nedal, takže je to jedno. Ty vole, dělej. Počkat. To jsou policajti, tady vedle. No nic. Doufám, že... Počkat, mám tam... Ty vole, nevím, jestli můžu couvat. Už klesá, neklesá. Hej, ty vole, já jsem se... To prdele! Klesej! Ty vole... Hej, na co troubíte, vole, kreténi? Když asi ten most je nahoře, vole. Pojedete, vole, když pojedu já. To prdele, vole. A ty už, kurva, parníku zasrany nějaký po... Jedem! Hej, kudy bych to mohl vzít? No tak to ani hovno, vole. To si tady radši počkám. Jeď! Klesa! Hej ty vole, já na to nemám! Nemám na to nervy! Ne, že bych to objížděl! Přesně tak! Do prdele, tam jsou poldové. To není dobrý nápad, uhni! To není dobrý nápad. Já se poseru, vole! Hej, jako, co se právě teď stalo? Jak říkám, štěstí sedí na tom největším kreténu. No nic, to je fuk. Prostě jdeme sejmout tohle čuráka, vole, který prostě jeho... stůj! Dobrý. Jeho štěstí... Nemůžeme tam blítnout s kolonou chlupatej huprda. Jsem tady, kámo. Zastav na to parkoviště. Hej, ty jsi kokot! Takhle střílej, čou. No tak, ale kurva, kde seš? Byl jsi odhalen. Cože? Hej, děláte si ze mě prdel. Ty
píču, já se z toho poseru, vole. Já se z tohohle fakt poseru do píči, ty vole. To je prostě naprosto úplně na píču. Hej, ty vole, tohle bude nekonečná jízda, vole. Tahle epizoda se bude jmenovat nejspíš nekonečná jízda, vole. Protože já fakt nevím, jako co... Hej, ty vole, do píči, teď si to řekl Sergeovi, teda Sergeovi, vole, do... Kurva! Teď si to řekl s Salierimu, ty vole, jasně. Vlídneš tam a vypneš ho, ani nebudeš vědět, ani nebude vědět, jak, vole, do píči. Tak jak to, že kurva, to nevypnul? Hej, Paulí, ty vole. Myslím si, že bys měl přestat... kecat, vole, blbě. Nebo machrovat, vole, honit si ego a honit si triko, ty vole, před panem Salierim, vole, protože... Tohle není normální, vole. Jeď, vole, já nemám čas, ty vole, mě tam čeká, ty vole, bastardce štěstí. Hej, ty vole, v dnešní epizodě to prostě dokončím, tuhle tu posranou epizodu dokončím, OK? Bastardce štěstím skončí, vole. Jeho štěstí, jeho štěstěna bude vyčerpána právě, když dostane kulku do hlavy, vole. Ale já si potřebuju... Ne, policajti, hele, mě nezajímají, tak... Hele, byla ještě oranžová, super. Byla ještě oranžová a hlavně, teďko jedu po chodníku, teda... Jo, jel jsem po chodníku, takže to samozřejmě můžu. No ale vypadá to... Hej, ty jsi naprostej dement, vole! Ty jsi naprostej dement, vole, do prdele! Hej, on mi tam vlítne, vole, ale já jsem ten, který, vole, bude platit pokuty za nehody, vole. Čuráci, do piči. Trošku objektivity, kreténi! A co tenhle, ten pičus, vole? Ten jako nic? No tak, stůj. Nic, tady jsem na chodníčku. Jsem takhle malinký. Nic jsem neudělal. Do prdele, kreténi, jděte do hajzlu. Nemám na vás celý den, vole. Já spěchám zabít jednoho kreténa, paní policajti, takže... OK. Super. Hej, už tak pokuta, kurva, do prdele zmizí. Dobrý, ale já to tady nebudu vymýšlet, nebudu riskovat, takže si dáme, ne, že bych si dával, omezováč, ale trošku se šláp, nebo sundám nohu z plynu, Tak, Paulí, co jsi mi řekl, vole, co jsi mi řekl předtím, než jsem tam zajel, vole? Hej, vy jste naprostý čuráci, vole, do píči. Hej, tak to už na vás seru, vole, kreténi. OK, vole, naserte si čur... Hej, ty ty... Doufám, že mi dáneš bouchačku, kreténe. Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Budu vás muset pokutovat. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že už se to nebude opakovat. Dělej, Paulí, vole. Musel jsem vyřídit ty poldy. Hej, fakt. Rodina, největší mafiáni, ty vole, ale platíme pokuty policajtům, vole. Zastav na tom parkovišti. Tamhle ty chlapci v černy. To jsou oni. Aha. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! A, kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprásněte toho kreténa! Paulí, ty jsi naprostej čurák. Dělej! No nic, padáme odsuď. Ty pičo, vole, tak tohle to vědět, vole, že... Hele, kreténi, vole, policejní čuráci, vole, to, že do mě... No nic, mrdám na to. Hej, děláte si ze mě prdel, čuráci, vole. Vy mě chcete pokutovat, když za mnou jedou čuráci, který po mě střílí, vole, debilové. Jděte do píči, vy kreténi, zajebaní. Hej, vy jste naprostý kreténi. Větší kretény jsem v životě neviděl, vole. No nic, holt, asi na to máte školy, co, vole, čuráci. Ty vole, táhněte, co vy to máte za káru, vy čů... Já to do prdele, vole,
kokotilo zajebaný, vole. Jo, dobrý, super, ty vole, tamhle mám, ty vole, pouta, vole. Super, jo, perfektní, vole. Hele, kreténe, měl jsi někdy... Ty jsi čurák, vole. Chcípni, pičo. Hej, jděte do... Kurva, Pauli, střílej, vole, čuráku. Díky, vole. Hej, tak těch se nezbavím. Ne v týhle kraxně, vole. Ne v týhle kraxně, vole. Co s to, kurva, do prdele, ty... Já se posadu, vole. Já se posadu, vole. Pauli, ty jsi naprostej dement, vole. A jestli pojedu od začátku, tak vám na to mrdnu. Máte štěstí, vole, čuráci. No nic, to jsme viděli. Hej, to je naprostej... Hej, ty vole, já nevím, jakým mám ujet, vole. No nic, seru na vás, kreténi. Jděte do prdele. Prostě jedem. Tělo by to dusík, ale. Kurva, Pauli, střílej, ty pičo! No nic, ale oni se otočí. Dobrý, já vám ukážu. Já vám teprve ukážu. Do prdele, kurva, dobrý. A já budu muset trošku improvizovat. Hej, kreténi. Do piči, co to je za káru, ty vole, on mi snad prostřelil pneumatiku, nebo co? Čurák, vole. No nic, na srsi. Je konec. Už jsem se jich zbavil, vole. Kurva, už jsou pry. Do piči. Nejsou. Super, vynikající. Vynikající, vážně, super, vážně skvělý. Hej, kreténe! Jo, perfektní, ty vole, perfektní, proč ne, vole, policajti. Pauli, ty jsi debil. Ty jsi naprostej debil, vole. Hej, do pi... Ty ve tohle to... Kunda bez, vole, do piči, ty fix, fagot, to prdel, práce, sakra, fix. Pičo, já vás zabiju, vole, já vás zabiju. Uhni, budko. Uhněte. Jo, super, super, vole. Nechcete, vole, ještě... Dívej, kde? Uhni! Čuráku, vole. Jo, super, díky, že mě roztačíš, ale... OK, tak, na srsi. Hele, pane policajt, vole, kreténe. Jede po mně nějaký čurák a střílí po mně. Nechceš... Jo, super, proč ne, vole, debile, vole. Ty vole, policejní, vole, čuráci, vole. Fakt, že jo, vole, to nejde říct jinak, vole. To nejde říct jinak. Do piči. Jo, perfektní, perfektní, vole. No tak. Pauli, netlačí tě. Super. Píčo, to není možný. Netlačí tě ta... OK, zbavil jsem se. Ty vole, zase není mrtvej, ale čurák. No nic, hele, seru na to. Já musím... Vy jste naprostý kreténi. Nejste vy naprostý kreténi. Co pak nevidíte, ty vole, že jsem zastavoval, čuráci. Hej, ty vole, tohle bude fakt ta epizoda, ty vole, jedna radost. Fakt jedna radost, ty vole. Uhni. Uhni! Ty pičo, co to zase, kurva? Uhni, vole. Říkám uhni, ty vole, a ty stojíš před mým autem, ty vole, ty jsi naprostej... No nic, seru na to. Uhni! Dobrý, dobrý. Zastavuju, už na to seru. Už na to seru. Uhněte, do prdele, to jsou čur... Ne, ne, zkus mě vytáhnout z auta, tak tě zabiju, vole. Pauli, asi bych řekl, že tě budou tlačit ty dveře, ale... OK, asi seš korbič jako svině. Takže... Vy jste naprostý dementi. OK, zastavuju, dávám se. Stůj ty či... Prdele. Kurva, proč to kurva nejde? Ty vole, jeď! Jeď! OK, tak tohle bude těžký. Tohle bude těžký, ty vole. S tímhle autem se zbavit, ty vole, pro následování. Jo, ty vole, radši bych bojoval s Kairanem, ty vole, jenom holýma rukama. Radši bych bojoval... Uhni. Nevím. Radši bych řešil... Do piči, co to je za krak snu, tohleto, ty vole! Do prdele, vole. No tak, dobrý. Hele, páni policajti, já jsem to neudělal schválně. Uhni, pič! Hej, to je kokot. Hej, co to kurva do prdele za krak snu, ty pičo! Pauli, co jsi to ty debile vybral, ty vole, za káru, vole. Ty seš naprosto retardovaný, vole. OK, nas... Ty brzy vy čuráci, vole, do piči, nechte mě bejt, vole.
Tak vole, teď si naserte. Teď mě kurva už nechte bejt, OK? Uhni. Tak, super. Super. No tak uhni, pičo! Hej, vole, já na to mrdám. Hej, moment, to je... Počkat, proč jsem to nechtěl? Teda ne, ne, proč jsem to neskusil, ty vole, prostě dostal i hrobaru? Jo, jenže mi tam zase napíše, vole, zbav se pronásledování, vole. Jo, to víš, že jo, vole, kreténe. To víš, že jo, kreténe. Dobrý, už tam jedu. Už jsou v trapu. Jedu skoro 50, nebo něco málo přes 50, takže se jich zbavím. Hej, ty vole, policej. Hej, proč ty vole, nejedete? Co to vy máte za káru? Jo, super, ty vole, já už jsem jim překročil asi 8krát, vole. Dobrý. Ty vole, tohle není dobrý. Uhni! Do prdele. To není dobrý. Jo, super. Myslím, že tady už to nerozchodí. Kurva, fix, no nic. Já to neudělal jsem to schválně, fakt ne, fakt se omlouvám. Uhni! Tyva, tohle bude ještě... Kurva, do píči to ne, vole! No tak! Tohle není dobrý. OK, tak asi ty vole na to mrdám. Protože, jo, dobrý. To by šlo. Už neví ani hovno. Paráda, uhni! Ale pojedeme v protisměru, to je zblbne. Uhni, krete! To je zblbne, jo, dobrý. Jsou zblbnutý, to si píš. Tak, sice nevím kam jedu. Dupr! Dobrý, v klidu. Nikdo tady nejede, paráda. A kurva, tady jedou dva. Uhni! Dobrý, uhni! Tyve, co tohle to je za kraxnu skurvenou do píči, že takhle ty vole... Nic, v klidu, já jsem naprosto v klidu. Řízení je radost samozřejmě, že jo? Pokud nemáte samozřejmě tu největší skurvenou auták, tu největší skurvenou minu. Do píči, vole, tak tohle asi nedám. Tohle asi nedám. Uhni, ty ve skoč mi pod kola, ty kreténe! Super, no tak, perfektní, jeď, to je ono, a já to ukončím stylově a srnu vás, kreténi. Moment! Na poslední chvíli jsem si to rozmyslel, ale budu nejspíš muset ty vole znova ujet s těm skurveným pronásledovatelům. Jo, super vole, vy jste, Paulí, ty jsi debil, ty vole, jednou se mi to povede, ale pak mě sejmou policajti, ty vole, to není možný, vole, tohle je prostě, jo, hej, ty vole, já asi nikdy nebudu mít štěstí, jeď do pi! Co kdybyste jeli do prdele, Paulí, já za to nemůžu, pokud se teďko stane něco civilistům, je to, jak to říct? To je dement, vole, zasranej pičus! Hej, jdi do prdele, ty vole! Ale aspoň nejsou žádný policajti tady, což je super. Ale radši si, přesně tak, lehněte si na zem. Ty ve, s touhletou kraxnou já mám ty vole někomu ujet, vole! Do píči, kreténi! Ou, klidu, už jsou v prdeli! Už neví! To píči, ale já taky nevím. Ty vole, zasraná skuro na plečko, vole! Jo, tyhle ty čuráci, ty vole, budou zase, no, super, ty vole, oni přesně ví, ale kam jsem odjel, vole. Dobrý, jeď! Ty vole, co jsi to vybral za káru? Paulí, vole, až si zase jednou, vole, pojedem na nějakou projížďku, která půjde, vole, nebo na prácičku, vole, až... Super! Super! Takže, ještě jednou ti říkám, vole, doprčit, tak to se mohlo otočit. Moment, ne tudy, takhle ne, nerad bych to pomr... No tak, dobrý.
Hele, jsem zvědavý, vole, co řekne pan Salieri, vole, na to. Že jsi to takhle pomrdal, vole, kreténe. Prostej. No nic. Já si myslím, že je na čase skončit. Je na čase skončit, protože tahle epizoda mě natolik frustrovala. Přesně tak, už ani nemůžu mluvit. Už ani... Dobí! Klesá. Ne, vole. Jo, klesá, super. Já spadnu. No tak, jeď, ty pičo. Nebo kdybych to teďko posral, vole. Takovýmhle způsobem, kdybych to posral, tak bych se fakt asi posral, vole. No nic, ale to se zla... To je krax! Hej, Pauli, ty vole, já tě zabiju. Zabiju tě na 10krát, vole, za to, co jsi proved, vole. Jednak, vole. Protože jaký kokot, ty vole, může... No. Přemýšlím, jestli bych si zkontroloval samopal. Ne, zabiju Vincenza, vole. A pak zabiju tebe, Pauli, protože ty si vybral takovouhle tuhle tu skurvenou kraxnu, vole. Jak s takovouhle skurvenou kraxnou, ty vole, mám ujíždět, ty vole. Jednak policajtům, který, vole, jako mimochodem mají inteligenci asi automatický pračky. Samozřejmě, myslím vypnutý, myslím v tady tý hře. No prdele, co to je za kraxnu, ty vole? Jo, protože, OK, já netvrdím, že jsem jel předpisově. Ale do prdele honí mě banda čuráků s pistolema, střílí mi do auta a já mám jet předpisově. Páni policajti, nejste vy naprostý čuráci, vole. Já bych chtěl vidět vás, vy kreténi, vole, kdyby po vás šli, vole, nějaký dementi s pistolema, střílili po vás, jak byste jeli předpisově. Samozřejmě, tady je červená, musíme zastavit, ale to je jedno, že po nás střílí, vole, na to se vyser, tady je červená, prostě nechceš přece porušovat zákony, ne? No tak samozřejmě, vole, že ne? Do prdele, vole. No nic. Ty vole, to je plečka, vole. Já už fakt, ty vole, na to nemám, kurva, do prdele. Já tam asi dojdu pěšky, vole. A Pauli, ty si říč, vole, tady tu kraxnu sám, ty debile. Když jsi si ji vybral, vole, píčo. No nic, ale jak říkám, chce to se trošku uklidnit. Takže, půjdem do posilovny, Pauli, nebo do tělocvičny. A místo, to je fuk, že tam není žádný boxovací pytel. Já stejně budu řezat do tebe, vole, a takovou dobu, vole, než prostě spadneš do bezvědomí, vole. Protože za tuhle misi, za výběr auta, hlavně za výběr auta, vole, kreténe, OK? Za tohle, vole, se budeš smažit v pekle, šmejde. Za to, že jsi vybral takovouhle káru na tuhle tu misi, ty vole, za to se budeš... Nic, vole, žádný telefon nečekám, takže nic. Za tuhle misi, za to, že jsi vybral takovouhle posranou káru. Hej, ty vole, já tam mám plnou garáž, vole. Že nevím, co si vybrat, vole, když jedu já sám na misi. Na solovou misi. Já nevím, co si vybrat za káru. Ale ty vole, rozhodně bych si nevybral teda tuhle tu srágoru, i když já jsem si ji vybral, nebo jsem si ji nevybral. Moment. Já tady nadávám Paulímu, ty vole. A možná, že jsem tu káru vybral já. No nic. Se super kára. Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Amatér.
proč se ty závod nezavírají? Jeď! Profici skurvený. Kdo je teď kurva amatér, vole, do píči, čuráci? Teď to si děláte prdel, vole. No nic. Uhni, debile! Jo, to víš, jo, vole, čuráku. Dobrý, klidu. Mám ho zabít nebo nemám zabít? Asi ho budu jenom sledovat. Ty vole, tohle, ale já jsem nechtěl, nebo chtěl jsem... Kurva, ty vole, to je kraxna, vole, že bych se posral! Ty vole, tady je každá kraxna, vole, všichni mají lepší auto než já, vole, do píči. Všichni! Tam ten červený přede mnou, vole, jede taky líp. Jo, a kde je, vole? Uhni do prdele! Hej, to si děláte prdel, vole. Kde je, vole, píčus? Píči, vole, kreténe. Jo, tamhle, aha. Tak on je na mapce. Super! Paráda, máme ho. Je mrtvej. Je mrtvej, nebo bude mrtvej. Nebojte se, šéfe. Vy jste čur... Hej, to ne. To ne, vole. To ne. Oni naprostý... Hej, do piči, čvoče, kurva, jeď! Ty vole, to je skurvená kraxna. Aha. Super, vole, do pi... Ty pičo, to není možný, vole, tohleto, ty vole, fakt, ty vole. Jdi do hajzlu, to jsem viděl. Tak, pojď. Mám plný zásobník, ale jo, asi budu střílet, vole. Počkat, jasný. Uhni, no tak, uhni, vole! Dobrý, tak zatím střílet nebudu. Ty vás se z toho poseru, vole, do píči. No nic, to se stává. Ale tahle kraxna nepojede, vole! V klidu, já to zvládnu, já to zvládnu. Možná tak, ty vole, kdyby šel pěšky, tak to zvládnu rychlejš, ale... Uhni, vole, co na to takovou troubíš, debile, vole. Tak, jedem. Naštěstí teda... Vy jste naprostý... Tě... Uhni, vole! Dobrý, v klidu. Jo, já se tady budu zabývat, ty vole, tím, že překračuju rychlost, vole, povolenou. A co tam ten čurák, vole, ten nepřekračuje povolenou rychlost? Jděte do prdele, vole, kreténi. Uhni, no super. Už tě mám, pičo, už tě mám, pičo. Do piči, ty kokote. Kurva, vypni to, dále hovno. Do prdele, hej, ty jsi kokot. Jdi do hajzlu. Hej, do kurva, zase na šipkách. Ty pičo, rrrr. Hej, to je skur... Rrrr. Do piči, vole. Jo, super, ty vole, tak mám bouchačku z okna, vole. Vypni to, zahoď to, vole. Už nemám bouchačku z okna, jdi do hajzlu. Ty, oni po mně budou střílet, čuráci. No tak to je v prdeli. No tak to je v prdeli. Ale kreténi. Takhle, do prd... Do prd... Kurva, fix, ty pičo, do prdele. Hej, vy kreténi. To jsou naprostý čur... Uhni! Ty vole, já se z tohohle poseru, vole, já se z tohohle fakt poseru, vole. Jo, to víš, jo, vole, kreténe, vyhlaš pátrání, vole, je mi to uprdele, vole, seru na to. Jdi do prdele, čuráku, vole. Ty pičo, já tu boukačku neměl vytahovat, vole. Ty vole, mě se ztratí, vole, ten skur... OK, proč ne, vole, je mi to fuk, je mi to úplně uprdele, protože tohleto skurvený auto, který mám, nemůže, prostě nemůže, fyzicky, ani motoristicky, ani, vole, nijak jinak, uhněte, kreténi! Ani prostě obsahem, výkonem, počtem koní, počtem, nevím, velikostí nádrže,
aerodynamikou, prostě ničím nemůže konkurovat tomu skurvenému autáku, který má ten skurvený Sergio, který už měl být třikrát, skurveně třikrát mrtvej do prdele, ty vole, piči fix. No nic, ale jak říkám, chce to hlavně klid, protože s klidem samozřejmě se dostaneme nejdál, jak jsem teda už já tisíckrát zjistil, protože já jsem samozřejmě naprosto klidnej, vždycky jsem naprosto klidnej a nic mě nedokáže rozhodit, takže nezvýšil bych hlas na nikoho. Já nevím, jestli ho mám sledovat, tam bylo sleduj, o, možná zabít, no nic, tak až, hej ty pí... V klidu, doprd! Dobrý. Tak tohle jsem zvládl exkluzivně, kurva piči ty. Hej ty čurák! Hej to si děláš prdel! Hej to je kokot! On projede, vole, normálně projel ty vole zasranou skurvenou značkou, ty vole, kterou já bych ty vole tam stál jak piča ty vole 30 hodin, vole, než bych se tam odsud vyhrabal, vole. Ale tenhle ten kokot, vole, který má prostě kouzelný auto, tak projede posranou značkou, vole, do piči. Ale vrátím se k tomu, o čem jsem mluvil, já jsem vždycky naprosto klidnej, nic mě nerozhází, jak jsem řekl, ale prostě tenhle ten pičus, on si myslí, že... Jeď! A hlavně, vole, já nevím, co to má za auto, ale ten rate jeho, ty vole, ten prostě zatočí a zatočí, vole, jenže já zatočím a jedu rovně! Do piči! Tak čemu to je takováhle skurvená, vole, naháněčka, vole, do... Klidu! Jo, seš mrtvej do piču! No tak, stůj! Jeď! Já ho budu jenom sledovat, seru na něj, vole. Já doufám, že to bude stačit. Hej, to je kokot, vole. To je fakt kokot, vole. No tak, jo! No konečně, ty vole! Už? Tvoje štěstí skončilo? Popla, co čumíte? Zapte toho bastarda, co jede za mnou! Super! Super! Ou! Hej, kreténe! Cípně! Tak, přebíj. Hele, já vím, že... Do prdele! No, super, ty vole! Hej, co ty to máš za bouchačku, ty kreténe? Do prdele, ty čuráku! Thompson? Bereme Thompson. Hej, já chci Thompson! Do prdele, proč mám Thompson? No tak, kde jste kreténi? Kde seš, Morello, vole? Kde seš, ty skurvy synu? Hej, právě, ne, tvoje štěstí tady končí, vole. Tvoje štěstí tady končí. Nikdo! Ty čuráku, hej, do... Hej, žádnej strom neroste až do nebe, OK? Do píči vy, kde jste kreténi? Čipni pičo! Ty ču... A tak! Hej, kde jsou kreténi? Jo, tady jsou, do prdele! No tak já už nemám bochačku, kurva, dělo, hej, ty pičo, hej, přežij, ty vole, no tak cipni pičo, do piči, vole. OK, myslím si, moment, já se ještě na něco kouknu, jo, super, mám to uložený teda tady, paráda. Takže, myslím si, že dnešní epizodu musím ukončit tady, protože, prostě ty skilly, a jo, sklapni, vole,
ty skilly, který jsem prostě měl, tak to bylo nařízení. Jo? To bylo nařízení, takže střelbu musíme nechat na příští epizodu. Ty kreténe, vole! Super. I když moment. Pojď, kreténe. A jaký čurák po mě... Ty čuráku, ty vole, já dostat takhle přes... Ty vole, takhle kulku, ty vole, do břicha, vole. Jo, tady seš ještě, ty čuráku. Musel bych se trefit, ale. To by bylo super, kdybych se trefil. A kdybys umřel, vole. Tak. Ještě jeden pokus. Vezmem Thompsona. Ne, já chci Thompsona! Tak, super. No nic, berem. Tak, pojďte. Ty vole, nevím, ale kde jsi? Colt? Thompson. Ty pičo, vole, co tady vymyslíš, pičo? Dobrý. Oh, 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 stůj, stůj, stůj. Myslíš, že se zachráníš pod autem, kreténe? Hej, ty jsi čurák, ty vole. No nic, tak cípni. Blbečku, tak. Hej, do piče, já tady do toho vystřílel, ty vole, skoro celý skurvený zásobník, ty vole. Nic, ale seru na tebe. No nic, jak říkám. Tady to asi končí. Do prdele, vole. Jo, super, vole. Čípni. Hej, děláš si prdel. Kdo po mě střílí zase? Jakej čurák? Neste schovaný, vy kreténi! Hej, jak jsem řekl, vole, žádnej strom neroste do nebe, ale bohužel... Do prdele. Mrdám na to už, vole, do píči! Potřebuju prostě něco jiného. Takže, jak jsem řekl, dnešní epizoda teda byla řidičská, takže já prostě nemám ty skilly, ty schopnosti, protože prostě jsem si řekl, že musíme řídit a na střelbu prostě nezbyl čas, takže prostě to nejde, nemůžu pokračovat. Navíc teda už mám asi hodinu zase a čtvrt asi, takže myslím si, že bude stačit a... Já doufám teda, že jste si epizodu užili, pokud jo, budu moc rád za palec nahoru, like, odběr, komentář, cokoliv jiného, sdílení nebo shareování, no prostě, co se dělá s videem na YouTube, když se líbí. Takže díky za to, díky, že jste se podívali a doufám, že se uvidíme u další epizody. Takže se mějte a servus.